Takže dobré ránko všem z naší církevní stránky. Chtěla bych se jenom s váma sdílet takovou menší vizi, kterou mi dneska pán ráno dal. Je to na povzbuzení pro každého z nás. Normálně bych jsem to napsala, ale nechce se mi psát, protože to je trošku dlouhé. Takže vlastně dneska ráno jsem se modlila. Modlila jsem se, aby pán povolal vlastně služebníky ze Stokontren, tak jak on si vybere, aby vlastně propustil ten zlý z vězení vlastně každého z nás ještě, co nás drží od pána. Jestli už to jsou věci zjevné nebo skryté, aby nás ten zlý pustil všechny a aby nás Ježíš vysvobodil ze všeho. A když jsem se takhle modlila, tak mi pán dal vizi a to je ten důvod, proč dělám toto video. Aby jsem vám řekla, co jsem v té vizi viděla. Takže v té vizi jsem viděla vlastně žaláře, všude byli žaláře. Já jsem vlastně tak stála z boku a po mojí levici vlastně byli žaláře, jeden vedle druhého. A v těch žalářích bylo hodně moc lidí. A každý měl svoji celu. A každý měl svoji celu v tom žaláři a vlastně tady byly ty cely. A jak já jsem stála, tak tam byla hodně tmavá chodba. Nebylo tam žádné světlo. A jak byla ta chodba, tak na té chodbě se procházela se tam bestie taková, která měla čtyři nohy a podobala se lvu, ale nebyl to lev, byla to bestie. A na té bestii čtyřnohé seděla silueta, černá silueta ducha. A tak se procházela. Tak se vlastně procházela ta bestie tam a zpátky a hlídala ty žaláře. A jak hlídala ty žaláře a já jsem tu bestii viděla, tak jsem na tu bestii dostala vztek. Neboť jsem věděla, že to je ten zlý, který se snaží udržet ve vězení, aby jsme nebyli to, co Kristus po nás chce. A tak jsem se začala modlit. Začala jsem se modlit, agresivně jsem se začala modlit v duchu. Začala jsem se přimlouvat za to, ať pán přijde, neboť bylo slově napsané, že ten, kterého osvobodí syn, je doopravdy svobodný. A tak jsem se modlila na základě pánova slova, kdy se apoštolové modlili a Petr byl zavřený ve vězení. A oni se tak moc modlili, ty apoštolové, že vlastně pán poslal anděli, aby šli a osvobodili Petra z vězení a Petr se vlastně ukázal tam potom s nima. Tak jsem se modlila na základě tohoto slova a i na základě toho, že ten, kterého syn vysvobodí, je doopravdy svobodný. A jak jsem se tak modlila agresivně, tak jsem viděla v té vizi, jak se ty dveře od těch žalářů otevřely se všechny naraz, se otevřely. A každý z nás začal z toho žaláře vystupovat. Jenže, jako kdyby ta stará kůže zůstala v tom žaláři a každý už vystupoval v bílém rouchu. Jenže to byl taký přechod, že vlastně tam nechal tu kůži a vyšel přes ten, jak to mám říct, už z toho žaláře, jako, jak se tomu říká, knight, ten nevoják, ale spíše rytíř, tak rytíř.
A každý z nás, viděla jsem každého z nás, jak prostě, jak každý z naší církve prostě, a i ti, co ještě nejsou, ti, co ještě neuvěřili, nebudu teďka ještě zjevovat jejich jména, mám ty jména tady všechny napsané, ale nebudu je ještě zjevovat, protože toto jsou věci budoucí, věřím, že Pán ukazuje věci, které se stanou, nebo se už aj staly, jo. Takže každý z nás jsme vystupovali z toho vězení a už jsme byli oblečeni jako vlastně rytíři. Byla tam helma, bylo tam brnění a to už byli rytíři, kteří jsou focus, kteří jsou už soustředěni. A jenom stáli, všetci takhle stáli v pozoru, jestli to byly ženy, jestli to byli muži, stáli takhle v pozoru, prostě soustředěni, ani se nehli ani doprava, ani doleva, ale byli soustředěni a dívali se před sebe. Každý. A jak potom každý vyšel z toho žaláře, tak potom vlastně tam přišel lev. A ten lev tak majestátně procházel mezi náma. Tam a zpátky. Tam a zpátky. A tehdy ta bestie už tam nebyla, zmizela. A ten lev tak majestátně chodil tam a zpátky. A každý z těch rytířů, z těch vojáků, kdo tam stál, vlastně byli tak soustředění a čekali na instrukce Pána. Čekali na instrukce Pána. Takže tím jsem vám chtěla povzbudit, že Pán má s náma plán a má s náma velký plán. A proto pokud slyšíme dneska toto slovo, tak nezatvrzujme svoje srdce a vraťme se k Pánu. Pán má s náma dobrý plán. Takže buďte povzbuzení a mějte pěkný den. No.